Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového experimentu. A pro dnešní díl, co pak jsem si nachystal a co bychom mohli dělat, je menší upgrade našeho systému napájení, který evidentně je furt ve fázi nabíjení. Stejně nemám šajnu, co to tady vůbec žere, tu elektriku pomalu, ale to je jedno. Každopádně uděláme menší upgrade a hlavně začneme s modem, se kterým jsem ještě neudělal absolutně nic, kromě toho, že jsem z toho modu vyrobil pumpu. A to tak, že začneme s Immersive Engineeringem a vyrobíme si termoelektrik generátor a pak water wheel, což je prakticky vodní mlýn, ale takový hezčí, realistický, ne jak ty z Industrial Craftu, který stojí za prd. Takže řekl bych, že se do toho pustíme. Jako první bych tak asi začal s tím termoelektrickým generátorem a pak uděláme ten vodní mlýn, který bude i, doufejme, vypadat nějak stylově a umístil bych ho ideálně třeba tady na spádu tohohle kopce. Jakože bych třeba tady ten stromeček pitomej pokácel, protože tady takhle divně zavazí. Člověk diví, jak tohle vůbec může držet, jako. Tenhle divný mod by se z toho zbláznil. Spadni. Tak. Ještě, že ty růže nám to nezničilo, to je hlavní. Tak, na tam to kašleme, ale tady v tomhle tom bych chtěl udělat nějaký takový jako kdyby vodopád. A na tom vodopádu bych umístil někde tady prostě ten vodní mlýn. Jak to potom uvidíte, bude to rozhodně zajímavý a bude to, doufám, vypadat tak pěkně, jak předpokládám, že by to vypadat mohlo. Každopádně, Industrial Crafty energie máme moře, zatím teda. Lávy máme dostatečné množství už ve všech bodech, protože se nám vyrábí ta záložní várka, která už je tady teda požehnaně, když vezmete, že v každém kousku toho fluidaktu by mělo být 25 bucketů jako takovejch. A to jsme v půlce teprve a furt to vyrábí nový a nový kousky. Plus je tady ještě tahle ludra, která na základě té energie dodává toto. Tak, myslím, že tam máme ale ty nejlepší, ne, nemáme tam ty enderium, na kterých musíme zamakat. Každopádně, co jsem ještě pak chtěl, přemýšlím, že uděláme jednu větrnou elektrárnu, jenom protože to vypadá strašně cool a udělali bychom tu pěknou, látkovou, což znamená, že jsem tady zasadil industrial hemp fiber, ty hemp seedy prostě, na výrobu těch hemp fiberů, aby jsme pak mohli dělat takový pěkný bílý plachtičky. Budou úplně neskutečně cool. Takže pustíme se do výroby toho termoelektrik generátoru a viděl bych to na to, že bychom pro začátek mohli vyrobit tak ze 3 kousky. A protože prakticky okolo jednoho generátoru musí být 4 source bloky, buď láva, voda, led nebo něco podobného prostě. Zastává to na rozdílu teplot, ve smyslu je to takovej termočlánek. Tak a přemýšlím, jak pak to udělat, že by to bylo nejlepší asi. A možná i nejúspornější. Takový 4 kusy tady téhle potvory by měly být docela brutální a relativně použitelný. Takže jdeme na to. Samozřejmě, chtěl jsem, jelikož většina věcí z Immersive Engineeringu vyžaduje neskutečné množství nepřeberný stýlu a podobně, tak jsem uvažoval nad tím, že no prostě potřebuji nakutat hodně uhlí a hodně uhlí zase rozmixovat na prášek, protože to, co mám, mi momentálně asi stačit zrovna moc nebude. A já si nejsem jistý, jestli někde nemám uskladněnou nějakou stažku s uhlím, ale podle mě určitě ne. Takže my potřebujeme 3, 6, 9 a 12 kousků. Což znamená, ještě 5 kousků ironu potřebujeme předělat na refined iron. A 2x5 je 10, což znamená 10 kusů uhlí nám vyřeší tenhle problém. Pokud tady není nějaký přebytek. Takže stačí jenom 9.
Tak, jedno uhlí nám zůstane navíc. Tady těch 5 kusů šupneme tam. Jo, to jsem si mohl všimnout, že jich tam mám hodně. Takže to byla blbost, že jsem to vytahoval. No co už. Tak. Prakticky to by bylo hotový. A teď je tady aloj, se kterým jsme nikdy nedělali. A to je konstantan. Plátky samozřejmě uděláme i efektivnější cestou. Já myslím, že by to mohl být schopný udělat i ten. I naše plátkovačka, ale uvidíme. S jistotou to zatím nevím. Tak. Je to eloj klasický. Kdeže prášek se dělá z koprdastu a nikl. Nebo ferous prostě. Takže by to neměl být žádný problém. A teoreticky, když to jde takhle. Tak, tady máme koliko? 5 kusů na jedno. Takže 5x4 to máme 20 kusů. Ještě jednu. Tak, to by šlo. A teďka ten ferous, což bude už možná problém. Protože si nejsem jistý, kolik ferous ingotu máme. Rozhodně ne tolik, kolik bych chtěl. A je to máme i 16. Potřebujeme rozjet nějakou formu těžby konečně. Tin, copper, iron, lead, silver, redstone, electrolyte, quartz. Jo, ne. Tak, já vím, že ten ferous jako takovej se dá do... Jo. Nishu seeds. Tak tady tuhle hovadinu chci určitě udělat. Budem potřebovat ferous ore, bohužel. A aurigold a dandelion, což všechno máme shodou náhod. Až na to ferous ore, který teda myslím, že jsem tady nikde neviděl. No nic. Pořídím a mimo záznam ideálně vyrobím. Tak. Čímž pádem, tohle můžeme zatím bez problémů zlikvidovat. Galena, bauxite, trahedrite, takže tady taky není. Takže možná skončíme u toho, že vyrobíme pro začátek jenom 3. I 3 budou neskutečně brutálně výkonný oproti solárním panelům, oproti větrným elektrárnám, prostě všem a podobně. Takže uvidíte. Takže to by bylo toto. A teď doufám, že to půjde vyrobit tou cestou, co jsem předpokládal, že to půjde. Ale zatím vyhodíme tohle semka a počkáme, až se udělá tady toto. A pokud doufám správně, tak tohle bude stačit. Tady se chránkáci asi spálíme. Jo, já už nemám ani kde pálit normálně, to je strašný toto. Protože té energie máme přebytek. Šuptím pryč. Musel jsem znova zasadit irony tady, protože mi dochází razantní iron. Takže jsem nasadil nouzový protokol a už jedeme i s výrobou ironu na 9 bodech, čímž pádem, že za každý cyklus máme vyrobený jeden ingot. A doufejme, že to bude růst rychle a já se budu snažit hrát i mimo záznam, aby to prostě se nám namnožilo. Tak, 12, nejsem si jistý, ale myslím, že jo, určitě. A teď uvidíme. Jo, a evidentně to funguje. Nebo aspoň se snaží. Do pytle, tohle jsem nechtěl. Já jsem tam nechtěl hodit iron, já jsem tam chtěl hodit tohle. Pytle, tak to jsem trošku nevychytal. Ale vidíte, že nám to produkuje konstantan. A jelikož jsem aj blbě počítal, tak ono to produkuje dvojnásobek. A my potřebujeme kolik jich? Jak jsem říkal, potřebujeme jich 15 nebo 20, a takže ještě si počkáme chviličku a budeme mít i pokoj a ještě nám něco málo zbyde. Dobrý, ještě že neumím počítat normálně, to by pak jinak bylo špatný, kdybych uměl. Tak, poslední a konec. Tak, hotovo. Luxusní. Ještě nám i trochu něco málo zbylo a
Upřímně řečeno, Invar ten využijeme taky bez problému, i když vůbec nemám šajnu, kam ho budu házet, ale myslím, že tady se nějaký válí taky. Jo, je tam. Tak, ten iron, ten tam strčíme zpátky, protože to tam mám já nachystaný na to, že to někdy zpracuju. Koncantán. Teď uvidíme, jestli na to bude fungovat naše super plátovačka. A ona do prdele nefunguje. A já mám pocit, že to nebylo Forge Hammer, to, co tam bylo nakreslený. Takže teoreticky máme i vyhraný bez problému, protože to bude jednoduchý Refined Iron Ingot. Aha. A co s tím? Já myslím, že z toho stejně můžu udělat plátky, minimálně z těch 9 uděláme ze všech plátky, nebo ne, nebo jo, nebo ne. Ne, necháme si preventivně všechno v ingotech. Jo, lapis, to jsem si taky tahal zbytečně sebou. A to tam už se nevleze. A vyhodíme tohle. Hodíme tam lapis. Tohle sníst určitě nechci. Takže to vyhodíme. Tak. A. Konstantán. A my jsme teda teďka dělali termoelektrický generátor, takže Konstantán. A jo, je to Engineer's Hammer. A jak jistě víte, ten jsem si mimo záznam jeden vyrobil, protože jsem ho potřeboval na to, abych mohl na té pumpě nastavit výstupy. Vesměs každý výrobek je spjatý s tady tímhle s tím hemrem. Úplně úžasným. Tak, to bychom měli tím pádem většinu hotovou asi. A teď jenom LV Wire Coil. Opět jenom neskutečný mrtě. Jednoho kusu jsou čtyři. My jich potřebujeme kolik? 8. Takže je to dvě styky na jednu copper wire coilu. Dvě styky, no tak to je brutální. Dvě styky na tady tohle 100. Je jich tady 8. Ne, já kecám. To je fakt brutální. Jako jenom fakt dvě styky na tu jednu koilu. To je v celku hustý. To je jedna, dvě, tři, čtyři. A i nám něco málo zbyde. Hustý. To hodíme do pryč, tohle taky si necháme. A teď tím pádem tohle už nám taky perfektní. Máme čtyři kousíčky toho. A hnedka máme i čtyři termoelektrický generátory. Teďka, kam to dáme, aby to i nějak stylově vypadalo? Přemýšlel jsem, že bych tady vykopal něco jako další schody do podkroví našeho. Takže to tak asi uděláme, jenom si potřebuju vyrobit další schody. Vím, že koplu máme neskutečně. A tady něco chybí. Tady děláme tu laserovou kokotinu. Tak, čtyři, myslím, že to se nestratí, takže vyrobíme z osmi. Tohle bude hustý. Takže jo, dobrý je to, dá se to prolíst. Tak a někde tadyhle bych já si představoval, že bude tady to naše zázemí, ale možná ještě o blok níž, protože tady už se dostáváme nebezpečně blízko povrchu a nechceme přece, aby se nám semka na nás zbortil, když někdo půjde kolem. Takže toto ještě zakoblíme a tady dáme schodek. Ach jo, ten nedostatek místa v inventáři člověka zabíjí, to je úplně hrozný. Takže tady evidentně už se taky dostáváme do blízkosti. A teď chci to udělat tak, jak jsem to tam načrtával, řekněme, takže uvidíte, jak to bude vypadat zajímavě. Tak, nemám bohužel něco, čím bychom si tady rozsvítili, protože jsem všechny ty uhlí, ale vezmeme charcoal, který se válí tady. Pytle a i prostě tohle bych ideálně hodil tam, ale není kam. Ale
co můžu udělat, je zbavit se toho. Ne, já jsem nechtěl se toho zbavit takhle, já jsem se chtěl toho zbavit takhle. Cajk, to je boží, opět pokládat přes krumpáč, aby jsme nezačali hořet. Tak. A teď. Jak jsem říkal, každá potřebuje okolo sebe mít ty bloky. A jak už jsem to ukazoval, takže to bude 1, 2, 3 a 4. Z toho z každé strany musí mít obklopený něco něčím. Jsme se dostali do sklepení. A do sklepení jsme se dostat nechtěli. Tak to jsem určitě nechtěl. Ach jo. Tak. To tam klidně můžeme nechat. Tohle necháme takhle, protože tam to rozhodně vykopávat nechci. Takže. Toto je mi poněkud úplně někde, protože tady je to taková nezajímavá situace. A tady se stejně nikdy dít nic nebude už asi. Víte co, kašleme na to, já vůbec nejsem jistý, jestli tam je. Je to dirt, kdyby to byl grás, tak jsme určitě na povrchu už. Takže tady je to ještě relativně bezpečný. Tak. Asi to podkupuje ještě tady kohosíček. A už bych končil s těma rozměrama. S tím, že tohle vezmeme taky s tím. Toto a... Konec, finito. Jsem nechtěl do pytle, díky bohu Pikexel se to dá ničit. Tak. Toto takhle asi. A teď ty torče, ať tady máme. Dobrý, a teď, jak jsem říkal, bude jedna tady. Nebo takhle. Čímž pádem jeden blok na naplnění. Uvidíme, ne, že si to musíme jako kdyby načrtnout. Už je zase tma do prčic. Takže to, abych se šel vyspat narychlo. Tak, tak a tak. Tohle by teoreticky mělo být dokonalý a je relativně nesmrtelný pro mě, když tam půjdu se jenom tak podívat, jestli všechno funguje. Takže základ je, aby byl ze dvou stran láva a ze dvou stran chladivo. Bohužel, co jsem se díval, tak se stává, že když používáte jako chladivo obyčejný led, tak se stane to, že led vám roztaje díky přítomnosti lávy jako takové. Takže co se určitě nevyplatí, je používat tam doopravdy ten led prostě pořád a všude na všechno. Tak, takže to uděláme takhle, s tím, že bude, no, kam pak lávu dáme. Ideálně lávu dáme sem, aby jsme nemuseli používat těch bloků tolik. Takže to bychom měli už vyřešený teďka v tuhle chvíli a vodu jako takovou budeme využívat všude jinde. Jenom si vyprázdníme inventář, protože už nemáme vůbec místo. Třeba hlína je úplně na prd, diorite úplně k ničemu, limestone je úplně na prd. Tak to je tak všechno a hnedka má člověk moře místa. Tak už vidím, zase mi dochází voda, tak se napijeme v momentě, kdy tady tohle vylejeme. A teď. Lávy bych dal tady do téhle čtyřech prostředních. A vodu tady do tady tohohle místa. Tak právě jsme se napili. Vím, že mohl bych si tady udělat někde nějaký source block, abych nemusel tady takhle lítat furt nahoru, ale zas tak daleko to není, takže si myslím, že to přežijeme tu chviličku. Horší to bude teďka s tou lávou. I když ne, vlastně, ta je hnedka tady. A dokonce tam je 10 bloků, takže luxus. Tak, jakmile tam dáme tohle. Tak, já si nejsem jistý, jestli nebudu muset používat ty wiry jako takový a jestli vůbec bude možný to, abych udělal to, co jsem chtěl. Teď přemýšlím, že dělám blbost, protože
A na to, aby to fungovalo tak efektivně, jak jsem chtěl, tak teďka v tuhle chvíli tenhle bude mít dva bloky, tenhle bude mít dva bloky, tenhle bude mít dva bloky, tenhle bude mít dva bloky. Takže zbylý dva bloky jsou voda. Takže nevím, co jsem tam dělal za blbosti teďka tu chvilku, ale už teď v tuhle chvíli to funguje zhruba tím jedním z těch nejvíc efektivních způsobů, jak by to mohlo jenom fungovat. Tak, a kdykoliv můžeme rozšiřovat dál tím směrem a podobně, prostě to bude fungovat. Když přidám další dvě, tak jsme pořád úplně neskutečně výkonní. Tak, já co si nejsem jistý, tak jestli, když použiju teďka ty naše redstoneové potvory, co my používáme z termálu, tak jestli budou fungovat i na tady tohle 100. A nebo jestli tam budu muset dát já ty jejich wiry a pak na ty wiry dávat tady ty naše kablíky. Tak. Je to dobrý, nemusím. A jak vidíte, fakt v celku to je solidní. To, jak to funguje, normálně to jsou prostě moře a moře energie. Tohle byla blbost, co jsem teď udělal. Ale díky bohu jsme si to právě tak řekněme zabezpečili tím, že jsme to tady udělali tady takhle, takže tam skoro nikdo nemůže žuchnout. Tak. Ještě furt to můžeme zlepšovat tím, že bychom to tahli tady přes to, ale to už by nám tady vznikla taková ta divná cukatura. Ale víte co, uděláme to a odřízneme to, aby to vypadalo i nějak. Tak a teď je to dokonalost sama. Dobrý, já jsem se chtěl podívat na ten led. Tam šlo o to, že obyčejný led vám roztaje. Ale když se podíváte na led, tak tady existuje. Oh, hardened ice by se taky dal možná použít, ale packed ice. To by teoreticky tát nemělo, teda aspoň podle toho, co jsem se dočetl na netu. Ale jelly creatinium nemáme, takže to je ještě horší. Packed ice slab, packed ice, což je bohužel pro nás. Obyčejný led a jelly creatinium a creatinium si vyrábí snowball, saltpeter, redstone a bliss powder. Tady tyhle potvoráky jsme vydali v nedru, mám ten pocit, nebo někde na povrchu chodí taky ty blbci. Nebo je to sníh a redstone na něj. 200 ml bucketů dokonce jenom, takže o to je to lepší, protože 200 ml bucketů ne. Dva redstony na to, tak to bude jednoduchý. To bychom mohli prakticky udělat bez problému i hnedka. Protože sněhových kuliček si můžeme nahrabat a navíc i máme nahrabaný. Takže dobrý. A teď si jenom ještě vypočítat tady tohle 100. Takže 250 milibakitů potřebujeme, což je jeden kreatium dust. Takže a my budeme potřebovat 4, ne 6 by bylo ideálních. Takže tohle potřebujeme vyrobit třikrát, takže potřebujeme tři bliss powdery, což jsou tři, to je tři sněhové kuličky a šest redstoneů, tak to je luxusní počet, tři sněhové kuličky a šest redstoneů, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Doufám, že to počítalo dobře, anebo že jsme se neseknuli. Tak jo, naházíme to tam. Do toho. Tak, jako je mi jasný, že už bych měl asi končit. V příštím díle pokračujeme druhou elektrárnou a to je s tím větrným mlýnem a celkem tenhle díl bude jenom tady o tohle napájení. A teď proč to napájení tak hrotíme? Protože jakmile pak budeme mít ten laser, tak potřebujeme co nejvíc elektriky prostě. Jak vidíte, tohle je za okamžik fakt jako naplněný úplně na max. Takže to bude chtít ještě jeden redstoneový energy cell. Takže myslím, že víte, co čekat od příštího dílu. A já myslím, že to už utnu dneska a v příštím díle budeme pokračovat, když už máme bliss powder. Tak jo, já jsem pro mě za chviličku zpátky a pro vás počkejte si obden a budu tady. Tak jo. Mějte si fajn, hrajte Skraft, až jak to znáte. Říkám to přesně blbě, ale to je jedno, vy to víte, prostě jednoduše.
Čau.